Não tem por o peso, vixi. Peraí, cara, vem aqui. Erotika. Erotika. Tam je to. Jo. Je malý, jako nějaká rodinka, od je oddělená. Jo, ale asi skoro dva. To jsou, je tam. Tady to. Vidíš, to už ti odpověděli, mami. Mlouchu tady máš. To byla se toho hlavní. Se zeptat, když to najde, tak jako prvé ten pán třeba to dovolil, ale se o sobě to nemůže být. Cukřík. Ne, že máš ho blízko takhle. Teď jak viděl, jak se jmenuje, víte? A ty, já teda rostem, jak jsem maličký, ten chlapík.